Líbí se mi to. A to je dobrý, to jde stejně mimo mě. Tak. Mám rád ticho, můžeme si víc povídat, já si s váma rád povídám. No to, tak to ti můžu říct, že vzájemný opravdu není. A proč ne? Proč kurva, tohle to je označený na navigaci srdíčkem. A to značka červená stop znamená, že si máme zastavit my, anebo ta značka? Ne, já jsem se jenom chtěl podívat, co za vymrdance si dá na čajovnu srdíčko. Do té navigace. Budeme pít čaj? Chceš pít čaj? Když vůbec to je čaj? No to já vím. Já mám takový pocit, že víš jenom, co je iPhone, clucking bell a tvoje máma. Možná víš, jak vypadají cigára, aby ho měl kdo nosit. V tom ale pramení štěstí a spokojenost se životem, víte? Jak ty můžeš vědět, v čem je spokojený život? Ty vůbec neznáš žádný život. Ale já jsem spokojený. Potřebuji jenom mámu. Jenom mámu, Nintendo a Clucking Bell. A jsem spokojený. Třeba bys byl spokojenější, jenom prostě nevíš. To všechno tam na tebe venku čeká, kdybys furt nezevlil na tom internetu. A co vás dělá šťastným, pane Benito? Nevypadáte moc šťastně. Mě dělá šťastný třídní odpor. To nezní moc pozitivně. Ale není odpor jako odpor. Proto taky vůbec nejsem šťastný, protože nemůžu nikoho najít na ten odpor. Všichni v tomhle městě jsou buď to migranti, anebo... Nebo tady nejsou! Vůbec! Jako ty! Protože furt chodíš chcát někam! Zrovna když ukradnem káru a potřebuju jet! Chce nějaký plán na zítra, nebo na zítra, na příště prostě, no. Zítra ne, lidi, zítra ne. Rob má si PC, ne, asi jenom. Game crash. Poslal jsem to tam. Ne, on máš se nic uchvátka. Nenapsal jsem k tomu nic, prostě jsem to tam jenom hodil. Takový ty, když tě učí o životě 29-letý retardér. To je dobrý, ne? Počkej, co? Na hovno, no. Hoď to pryč, ať to lidi moc nestahujou. Mám to. Jo, mám to smazat, jo? Smažu to. Počkat, co tam píše ten Semik? Protože pán si myslí, že když je nasraný, rovná se vtipnej. Smazanost. Je mu 29? Je mu 29, no. Komu? To normální, prostě legální věc. Počkej, to... Tomu, ty její postav, ty jeho postavy 29. Barbie, ty a ten kido, top trio, můžete to zkusit. Ve chudák Rob, ho Barbie na místě zneužije. Jako možná můžete říct, že nejsem vtipnej, když dělám nasranýho. Ale můžu vám říct, že nejvtipnější jsem, když dělám nasranýho. Možná i tak nejsem vtipnej, ale aspoň se kurva snažím. Kdyby ho hned znásilnil, no. No a co teprve Vláďa, ty vole. Vláďa by ho uviděl a šup hnedka na poušť. A čuráka do huby. Dáš to dobře, díky za to RP, Pavle, moc. Jenom mrzí, že... Že se s tím Robem nedostaneme do žádný akce, no. Možná ještě bychom mohli zkusit vyloupit nějakou sámošku. Po cestě, víš co? Proč? A mě v autě nešla mapa. Ale v tom autě nejde mapa, ne, to se mu zabagovalo.
Ale zkusíme tady sámošku. Ona tady bude, myslím, kousek někde. Jo. Po cestě zpátky. Divnější si, když si opravdu nasranej, třeba když přečteš moji zprávu. Ahahaha. Nestáhnu. Já. Já už nevím, kde jsem ho vytrousil. Vidím ho? Je to on? Ne. Jde do prdele. Kdy bude zomboj zítra. To je jenom... Já ani nevím, co to kurva je. Co to do prdele je vůbec? On to nemá žádný rohy nebo parohy. Počkej, by ho to vyhodilo až tady někde. Jo, tady je. Až takovou kliku, že tuhle kraxnu nikdo nechce zpátky a prakticky jenom to bereme za odvoz. Vůbec bych se nedivil tomu, zpátky. Kdybychom tady prostě jenom brali věci, co už lidi nechtějí vidět a chtějí se toho zbavit. Jo. A co vlastně vyhrajeme? Ale vyhrajeme takový bodíky. Vyhrajeme něco, že jo? Vyhrajeme takový bodíky a čím víc těch bodíků máme, tím víc nám budou důvěřovat a dávat lepší zakázky bodíky. A nějaký penízky. Tum, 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 bodíky, bum, bum, bum. A jo, dostaneš zase bouchačku. Tady zase revolver, máme další objednav. Jo. Jo, další chce polekat pořádně, víš? To je super. Jo. Jo, budeme zase hrát to divadýlko, to mě moc bavilo. No paráda. Třeba tentokrát tady za to dostaneme zaplaceno. To by bylo moc dobrý, kdybych tady nedělal za 200 na jedno auto. Jsem za to dal 30 000. Mě normálně podělal ten čokoládovej! Kurva! A vy trénujete na tu radnici takhle, že jo? No to si piš. Když tam na ně budete takhle křičet, tak to určitě všechno bude přesně, jak si to plánujete. Budu muset být hlasitý, aby mě lidi slyšeli, přesně. Můžete mi ještě trošku přibrzdit? Snad ne. Jenom trošku. Oj. Já jsem to jenom nechtěl lepit tady do toho špinavého auta. Dobrý, počkej, já musím podepsat pár nadrženců. Nevadilo by, kdybych běžel před autem kousek? Koukejte. Tu. Co děláš, mám jsem tě sundal. Neblbni a nasedni. Jo. Tak tady někde. Tady tahle svině to chce. Hej! Ty jsi objednal tenhle kus šrotu? Dobrý, v pohodě, dej mi ty prachy a jedem. Jo, dělej, dej nám ty prachy a jedem. A chceš to nebo ne? Co? Prdel, to asi není on. Aha. Trouba. Jo, tady tenhle ten. No jasně. Zaparkuj si tam. Tvoje debil. Na co ty kreténe, si tady parkuješ tohle černý hovno? Když chceš, abychom ti tady přistavili tu tvoji káru. Ne, mi to úplně jedno, že jsi ti to vyskyl. Drž hubu.
Chci vidět svoje prachy, hnedka. Kurva. A 5 hvězdíček na profil. Nebo si to odsereš. Casey, vyfoť to jeho držku, ať víme, kdo nás podělá, když tak, jestli to tam nedá. Jo. Dík, vole. Dík, vole, zase do toho tudy, kdybys nevěděl. Jo. Bacha, bacha, on je trošičku... Aha. Tak, pán říkal, že... Nebo počkej. To je ideální tohleto. Jo. Rychle, nasedej! Mladej! Já jste říkal, počkám. Mladej! Nasedej! Jau! Jau! Neberí to! Ty kreténe, au! Co se do toho sere, ženská, nech to chlapům! Tohle je chlapská věc, pak ten svět má vypadat, když se furt serete do něčeho! To není vaše! Vrát se! Do kuchyně! Kokos... Tak, to jste mu ukázal. Kriste, pane. Bolí mě ručička. Jeho mě hlava. Au. Viděl jsi to? Viděl. Takhle se běžně nechovaj, běžně jsou jakože, ježišmarja, moje auto. Budu si muset vybrat pojištění, no to je zase den, ach jo. A tenhle vyloženě o to bojuje, jak kdyby tady tenhle ten brouk upravený byl jediná věc v jeho životě. Pak musím kouknout do vejfuku, jestli tam nebude chlapský DNA, ty vole, bych se z toho zeblil. Hmm? Kurva, mám hlad z toho, vyhládlo mi, hele. Zajdeme si do samošky. Jo, posloucháš mě? Budeme hrát divadlo? Ne, nejdřív nebudeme hrát divadlo, nejdřív si vezmeme nějaký koblihy, nějaký burgery, něco k pití. Totálně mi vyhládlo. A ještě mám 2 koblížky, dáte si? No, nebo mi dej koblihu teď. Tak jo. Teď jsem měl zastrčenou celou dobu. Kapsáčích? Doufám, že je na zadní kapse s tím, jak furt tady flatuluješ. Ne, mám velkou kapsu vepředu, ne, tam dávám jídlo. Ještě no, tam mám věcet. Banány a mlíko. Ukáž? No, nevím, no, nejsem si jistý, ale kurva. Nejsem náročnej. Máma říká, že špína je zdravá. To vám pomůže. No, že to tak sladký, to přebije úplně všechno. Musím to zapít hlavně. Kurva, to je prázdná ta flaška, do prdele. Jo. A vy neumíte jíst za jízdy? Moje teta umí jíst za jízdy. Musíte jednou rukou držet ten volant a druhou rukou si to strkat do pusy. No ty jsi směl to dneska strkat do pusy, ale bohužel prostě nevyhověl jsi mi, no. A teď mám tu flašku přilepenou k ruce. To je jedno, tak prostě umřu žízní. Nevadí. Už tam budem? Jo, počkej, já si to musel naťukat tady na tom krámu. Já s tím neumím. Ale to prostě není moje chyba, abych se vyznal normálně, kdybych nějakou mapu a mohl si to přečíst. Nebo někoho schopného, kdo mi četl v té mapě a označil to tam třeba. Abych se hnedka navigoval. Ale dneska už neprodávají žádný automapy, prostě přijedeš do benzínky a... Ale to máte v telefonu, pane Benito, podívejte. No to jsou ty telefony, všichni jsou zvyklí prostě na tady tohleto. Tady elektronika. Si dáte aplikaci Maps. Co budeš dělat, až se ti vybije baterka, co? Až bude tam apokalypsa. Tam si to na nabíječku. No a nebude nabíječka. Můžete mi Číňaní... ještě trošku přibrzdit? To si děláš prdel ze mě, co zas? Hned to bude.
On zaschřát. Wow, to je lepro, wow. A musíš chřít krev? Jsem tě neviděl vůbec spít, ale viděl jsem tě čtyřikrát chcát, co z tebe leze furt. Mám asi malý měchýř. Mario, pana svatá na nebi, Ježíši na kříži. Skrán. Opatrně. To je jak řídit traktor. Tak, máme ideální káru, však s tím můžeme švestkám zdrhnout do kopců. Tak, já si... No to snad ne. Nečum debile. Si kurva myslím. Časo, Říčko! Běž se radši někam sebe zlepšovat! Tak se na něj blbě kouknátka zdrhne, to jsou ti dnešní lidi. A prosto slabý exempláře, slabý kusy. Kámo, tady tenhle je zabugovaný? Tak já si asi taky hodím restart. Nebo, co mám dělat? Dej si odchod! Kretén. Wow! Jau! This isn't gonna end well. No, ty krazle! Oh shit! Pobodám tě, ty svině, pobodám tě! Pobodám tě, hajzle! A už se nevracej! Do prdele, člověk do někoho vrazí. Kelímek vody, voda rajne. No! Můžu pít, nekecej! Nemůžu pít? Můžu pít! Já piju? Protože piju. Ale furt mám tu plechovku na ruce. Ještě si zombojdu s námi na celém Discordu, než ti na streamu na hlas. What the fuck? OK, no. Je to tak důležitý? CRM. Oznámení. What the fuck? No tak to bude zábava. Pane Benito, už to budeme dělat? Ať už jdeme dělat cokoliv, tak už bych to chtěl dělat. No to chceš brzo, to jsi měl chtít předtím, než jsem musel vysolit 30 radrů. Aha. No a tady máš bouchačku. Jú. A budeme jako ve filmu, jako kovbojové. A jdeme. Posral, ne? Ty ses asi úplně posral, to si děláš prdel, co jsi to udělal? On na mě začal střílet, pane Benito, a já jsem Ježiši to zmáčil. Maria, pojď rychle nasedej! Tak chceš sedět za vraždu, děláš si srandu? Co to kurva? Mám na sobě krev, fuj, Je to tvoje krev? Nevím, asi trošku, au. Bolí to. Ježišmarja, kam jsi to koupil?
Do prdele, počkej. Počkej. Au. Teče to, mami, au. Ono to pořád teče, au. Tak si do toho strč prst. Prst. Z čeho ti to teče? Au, tady znoj, au. Jo, tak au, to bude dobrý, to ho nepotřebuješ. To neteče. A vidíš to. Au. Počkej. Au. Otevřít obchod s potravinami, no to brzo mi to funguje, no. Kde je ta kasa? To se nedá vybrat ty peníze. Je to v prdeli! Ta kasa je na kód. Proč ho odkarágroval? Co? Musíš na něj řvat pořádně, on potom nemá strach, kurva. Já jsem řval hodně, jsem přišel. Co budem teďka dělat, mi řekni. Já vlastně potřebuji doktora Pítýho. A co mu řekneš? Že se střelil do... On ti možná uvěří, hele. Au. Jež 12 mi u toho, zkoušel jsem to. On zmizel prostě. User busy, super. Já to mám, já si dám taky restart, že se domrdal telefon. Díky bohu. To si daleko stoupni na něj. Pak to tam je. Jo, tam zastřelí borce prostě v sámošce a policajti furt nikde. To je vidět, že mají plnou ruku, plný ruce práce s těma... F2. Nic? Hlavně, že si můžu koupit potraviny, ty vole. $1. $1. To je joik. To tam někdo nechal jen tak z prdele. Čau. Nazdar, hele. Asi máš konexe, že jo? No, je to možný, no, záleží na co. No, znáš nějakýho doktora, nějakýho, co má, nemá hubu na špacír? Vole, tak takhle daleko ještě nejsem. Kurva. Bohužel, no, jako můžu ti, jenže ty se pokádám podle toho, co mluvíš, tak chceš, aby jako nezavolal policajty a tak, že? Ale já to nějak vymyslím, on je takovej debil, že určitě může říct, že se střelil sám do nohy. Zkus, jako znám doktorku, ale nemyslím si, že by byla schopná pro mě udělat cokoliv, víš jak. Máš na ní číslo? No. Hele, můžu ti dát, no. Ale první ověříme, jestli vůbec je napříjmu, vydrž? Zavolám ti zpátky, jo? Jo. Haló? Ano, rozumím. Okej, čau. Hej, mladý, jsi dobrý? Hej! Vnímáš mě? Dejchej! Stačí veterináře. Ha. Jak to bylo v té mafii? Kadeřník, ne? Spadlo mu to, no mě je to jasný, no. Say that I'm disappointed. Počka, tohle není on. Páš nadšeně, no tak přemýšlím, jestli to můžu ještě složit, já jsem teda zachránit, já jsem to netol. Já jsem
to nesmusel přes shift, ale stejně to tam nebude podle mě. Jo, malíř to byl. No, nevím, tak hlavně, že jsem to hrál nedávno. A restartoval furt dokola. Jo, solovi to byl veterinář, true. Že Rob má moji bouchačku. El Grego, zasranej malíř. Mhm. No nic. Ale... já to asi zkusím trochu pogrindit a ať je to příště zábava asi, no. Respektive sehnat nějaký tablety pro ostatní. Vydrž, Rob to dává dohromady. Jo, v pohodě, v pohodě. Semiku, ty co mě tam pomlouváš, ty hajze? Já jsem to viděl. Já jsem to viděl, já že nejsem vtipnej. Lukaso, děkuji. Děkuji za resub, děkuji. Zdarec, prce, lorde. Zdarec, zdarec, prci, princi. No? Čau, prosím tě. No. Volal jsem té doktorce. Máš to domluvený, řekl jsem, že potřebuješ nějak ošetřit, že jakoby se nemůžeš dostavit do nemocnice a nějak si to s ním vykomunikuj, jo, neví o ničem, neřekl jsem, jestli to je nějaký, nevím, legální, nelegální, nevím, co jedná, prostě dám, ví o tom, že jí budeš volat a nějaký to prostě předej, záleží na, to, na tvým umu, jo? Jo, super. Pošlu ti to do SMSky, to číslo. Čau. Děkuju, zachránil jsi klukový život. Yes. Cis, čau. Nazdar. Já tě nepomluvám, co vaflí šlo, ty... Já jsem si to měl screennout. Kde to je? Kde... Něco, on hraje vždycky nasranýho, protože si myslíš, že když je nasranej, tak je vtipnej. Aha. Já si dělám srandu, neboj. No biggie. Co, kde? Aha, já jsem si vzpomněl, ono to vlastně bylo až 5 minut do minulosti, to už si nepamatuju, bylo strašně dávno, přece, ježiši, já jsem nezapíral, já jsem věděl, já jsem to nevěděl prostě. Je ten drop, mám nachystaný další RPčko. A nejlepší by bylo nějak přes ten Tinder, to catfishování podle mě by byla prdel. Já mám... To si děláš srandu, kolik těch mečů už mám? To musí být moji fanoušci. Já zkusím být víc sudná, ono je to uvěřitelný, když jsem stydlivá. Ahojky. Ahojky. Já jsem... A to bych potom neměl mít takovýhle fotky a 54 let, no. Jsem hladná pokoj. Ahoj, ráda bych se seznám. Ahoj, jsem tu nová a ráda bych se námila. Novými lidmi. klidně napiš. Podepisuji všem. Já jsem stydlinka s vrudně půlinka, jo. Jestli to bude tak obvious. Bohyně sexu. Kapička. Kapička, prostě.
Ty stěžoval, že nemám rád černochy, je tak mi se stal jedním. 27. Co? Proč to nepíše čísla? Proč to nepíše vůbec nic? To už jsem... Halo? Jenom lok. 27 je... Tak. Koho catfish než na 54 letou brec? Mně to nejde změnit ten věk! Kluci, děkuji za resa, vítej zpět. Kde je ten klučina? Nedávno. Zase to vždycky snaží nějak fixovat, aby se mu to zapnulo. Nechápu jednu věc, jak dokáže herpit hodiny, já to nikdy nedával kvůli těm všem stračkám, co musím psát do chatu, stejně jsem pracující člověk a nemám na to čas. Tak někdo není pracující člověk a je to prostě pro něj způsob, jak se do toho vžít a jak se socializovat s lidmi, no. Někdo tím prostě žije, no. Mně přijde, že buď to jako... Jseš tam jenom napůl, jenom trošičku a pak tě to přestane bavit, anebo tím úplně žiješ. A myslím si, že drtivá většina lidí prostě tady na tohle psaní sere a prostě píše to jenom, když musí. Prostě jenom tam chodí a doufá, že si pořádně zastřílí do někoho, anebo se povají s nějakýma cuchtama. Teda s nějakýma holkama, do prdele. Zůstávám charakteru. Jsem 12-hodinový směnář, nemám na to čas. Jo, takhle. Jsi náhodou takovej ten, který ho loví a nekrubeš? Ne, nejsem v Insider programu. Nemám Insider build. Tomu se snaží fixovat, jo. Jaj. To mě mrzí, no. To mě mrzí. Jestli loví dělníky na provozech lasem. Jo, takhle. Já nevím proč, ale pod směnář jsem si představil borce, co sedí v té trafice a směňuje tam peníze. Já to koukal teď z kuchyně, už jsem skončil práce, čumím v autě, jaká je to prdel. No jsem rád, že se ti to líbí, lohoty, vidím, jak to tam píšeš furt, ten pozitivní feedback, díky. Jenom teda... by bylo fajn něco dělat, no. Něco adrenalinovějšího. Zatím jako nemáme žádný interakci s policií, tam Marub vyloženě zastřelil tady v sámošce prodavače a policajti stejně nic. Tak nevím, jestli loví někde ty, co kradou ty auta. Jako on je to dobrý koncept. Musíš ujíždět tady s těmahle autama a vlastně díky tomu máš to vybalancovaný a lidi neujíždějí v nějakých úplně vytuněných ultra autech. A neujedou těm policajtům instantně, takže je to takový jako vyrovnaný potom. Dve to vychází jak? Musím tak 20 těch Dček odvozit. Minimálně. Abych se dostal na Cčko. Než se Rob naloguje znova, tak... Jo no, já furt swapuju na Spike Domníka a Stanislava, nesmím koukat na vše. Jo, takhle to bylo ze začátku, no. Že tím lidi úplně žili, chtěli vidět všechny situace ze všech různých POV. Nevyloženě dělám polotovar, kterou se vlastně zpracovávají nerosty, bakterie. Ty krávo. Čo je v obchodě? Ale tam si může za ty kákojny kupovat věci na tvorbu, na vyrábění drog asi. Jedna s technickým benzínem, 4 bedny deka, každá z nich obsahuje 25% potravinářský kofein. Jedna, která obsahuje 25% potravinářský kofein, přednamitá kryptopeněženka, hackovací zařízení, 1000 periko peso, na kaju periku se prodávají zbraně, 4x bedna s peroxidem vodíku, toulen,
Rušička GPS, co? Speciální šperhák, vypadá po mně jako běžný šperhák, ale dokáže to mnohem víc. Se prodává za $150. Aha. Dokonce se leptají tím i kovy, některé je to sračka, proto jsem začal více chlastat. Ježíši Kriste. Byste jako vypudil ze systému, jo? Vyléčil se tím. Okej. Hedy má něco v plánu na RP. Hedy už RPil s Artixem. Ale od té doby to zapnul jenom jednou, když hráli tu hororovku s jeho přítelkyní. Což jsem se dozvěděl jenom kvůli tomu, že jsem se kouknul na jeho Discord a on fakt ukázal tu svoji drahou polovičku na streamu. A normálně jim to spolu slušej, ty vole. Byl tak jo, počkej, aha, tady vidím taky. Před 4 hodinama streamoval Elden Ring? Okej. Okay. Dívej se na to. Tak krásný to sluší spolu. Dnes říká, že má něco v plánu na RP. Nevypadá. Nevypadá, že RP. Přestaň. Nechci. Radimáku, díky. To je Viktorka. To není Viktorka, jebe vám. Možná má podobný účes jak Viktorka. Dneska RPL s Artixem. Co? Tady hraje Elden Ring. Na to tě jako zabelu. Mám vědět, vole. No to hraje v koupu. Pejtek svině! Okej. A už, hurá. Dělej! Dělej, dělej, dělej! Jsem tady. Jedem. Jdeme za nějakou, co tě sežije a možná to nikomu neřekne. Jo. Pořád to teď je. Kurva. Zadělej si to těma monterkama, nebo tak něco. Ale to nemůžu, ty jsou po tátovi. Nemůžu je roztrhat. Tvůj táta bude radši, když budeš živej. Hlavně dejkej, aha. Dejkej. Jo. Jo. Jau, jau, au, to pálí. Proč to nejde? Proč to nejde? Proč to nejde? Haló? 205, 35, 7, 3, 4, 3. Já se podívám na Instagram. Třeba mi to odvede pozornost od té bolesti. Jo, to moc pomáhá. Na to nebere. Prosím. Dobrý den, my máme takovej problém. Den, haló. Dostal jsem číslo od známého, my máme trošičku takovou patáli. Tady synek našel nějakou pouchačku, znáte to město, prostě kriminálníci neřestí úplně všude a jenom tak našel bouchačku na zemi a protože je mentálně retardovaný, tak se s tím použil jako střel do nohy, no. A my nechceme problémy s autoritami, takže nechceme, aby to řešili, on by z toho měl deprese a traumatický syndrom, takže potřebujeme tak nějak jako to ošetřit, ale diskrétně. Jo, chápu vás, ale bohužel já teďkon jako nejsem k dispozici vůbec. Nejste k dispozici? Aha. No nejsem, já jsem úplně jako mimo, úplně. Já, jak jako mimo? My můžeme dojet úplně kamkoliv. No to bych řekla jako, že nemůžete. To jste ve vesmíru, nebo?
někde v podzemí. Víme tomu, že kolem sebe teď mám dost toho orgánu. Dost orgánu. Dobře, já nebudu rejpat, tak co byste poradila, on tady vykrvácí. No určitě jako určitě na pillbox. A nevím, dejte tomu nějaký příběh. Jo, každý takzvaně se potká s místníma. Aha. No tak já vám děkuji alespoň za váš čas. No, prosím. Užijte si orgány. Děkuju. Našel jsem zbraň, která se někde válela. Hej, Robe, jak jako nečekej, ty máš moji bouchačku, co mám? OK. Dobře, no. Tak já to jdu grindit. A tě příště akce. Je tady ještě ten Rob. Já ještě zkusím integritu. Hele, zkus, já zatím zkusím nagrindit tady tu D třídu. Můžu jich vzít víc těch zakázek, nemůžu. No. Pustíme Mediasher. Se mnou, ale je to na hovno. To věřím, no. Jinak je to hrozná prdel, jenom pro mě, já jsem nevěděl, že to bude tak těžký se dostat do nějakýho kontentu, do nějaký zábavičky. Jakýkoliv sámošky a baráky, co jsme zkusili, tak byly zase klasicky vykoupený, vyloupený. Dal jsem 30 hadrů za to, abychom dostali ten tablet, se kterým se dají dělat tady tyhle ty mise, ale musíš to nejdřív vyexpit, aby potom vyšli policajti, no. Ona by to byla zábavička, když furt nerestartoval. Ne, byl to prdel tak či tak, jako hlavně, že se zbavil, Robe. Hlavně, se zbavil. Na příště to vypilujem, něco nachystáme. Já si tam namotám pár borců, třeba můžete použít jako vábdičku. Robu FRP je hodně dobré, jo. Jen mi to připadá jako takový henký, že nevím, jestli se hodí úplně do toho nelegálu, no. Bych ho měl vzít někam mezi lidi prostě, aby se tam mohlo předvádět. A nebo možná vzít víc lidí do party, ať na něj víc lidí může být na stranech. No dát mu nějakou užitečnou roli, že by k něčemu něco dělal. Protože takhle jenom sedí a vykládá. Aha. Zajímavé, OK. RP je vždy lepší, když je víc lidí. Já si myslím, že kdybychom přibrali Domsona, tak by to bylo úplně golden. Úplně golden. Thompson by nám dělal třeba řidiče, že jo? Určitě je zkušenější jak já v tom řízení. Hedy, nemáš plánu RPit? Můžem taky klidně, Hedyho. Jen Thompson kde? Hej, Thompson lyžuje, on mi posílal záběry, ty vole, z těch hor a tam to vypadá totálně hrozně, to posílal a to vypadá vyloženě jak podlaha, on to vypadá, jak kdyby tam lyžoval po Dlaždicích. Tam není vůbec žádnej sníh. Tady hledám. Lampada di Pigalle. Takže co, jakože Lamborghini? Lampada di Pigalle. To nám asi nabind ten tablet. Vždycká. Jo, no hurá. 1-1-2. Lampada di Pigalle. Tady si musím myslet druhýho Barneyho, aby to bylo funny. No tak on má něco jako druhýho Barneyho, akorát ten jeho Barbie je úplně vymrdaný v palici, no. To vypadá docela jako něco, co by chtěli boostnout. Ne, tak ne. Asi nasadím masku. Respektuju ten pasiv trochu. Jak kurva vypadá Lampada di Pigalle.
Tak ale je to tvůj bratranec, to jo, no. Ale vždycky, když jsme hráli s Hedíkem, tak on chtěl jenom zhazovat věci do vody. Ten si chtěl dělat jako... vyloženě ten nelegál a tak, ale... klasický nečteče, psal ti do... jo, sorry. On mě neoznačil, budeš nějak do RPčkovat tu moji nohu. Hele, zahrajeme to pasivně. Zahrajeme to do pasivu, že jsem tě prostě odvezl na pillbox a tam jsme si vymysleli něco, no. Nebo to můžeme řešit příště. Můžeme to jako savenout a řešit to, až tam budeš příště. Třeba i ta doktorka. OK, já se prostě hodím do pillboxu, teď jsem to ověřil, tak zkusím, jestli mi to jede. OK. Vypadá to, že lampada typík, ale tady nikde není. Já si to jakože vygooglím. Voice memo a services, beardy maps, weather calculator. Jako 100% máš tam internet a můžeš si vygooglit, jak vypadá nějaký auto, přece ne. Co to, kurva? To ani nevypadá jak vanila auto. Lampada typí gale. To by fajn, kdybyste zarpili tu nohu, že mu hníje. Hníje mi noha. Odkud to je? To je ze zaklínače, no. Jo, je to ze zaklínače. Já si to pletu s tou babkou. Už mám zase nohy odhoven. To jak to říká. Doslova na tom parkovišti vpravo, ne? Mi to furt posílá do toho hůdu. Počkej. Nová sympatie z Vito. Ale to vypadá jako ono, to je ono. 1-1-2, dobrý, jedu. Sympatie s Vitem. Krása. Počkat, co? To je ten dědek! Počkej, já nemůžu vidět jeho profil. Ten je dobrý. Ahoj. Tam bylo auto podobný, Každopádně to máme a kam to odvezu? Až do skurvenýho paleta, no já se poseru! Oh! Jak bude pokračovat to dražení VIPček vůbec? Dobrý večer, slečna! Tak, teďka ho necháme vycukat. Aby si nemyslel, že mě má jasnou. A mezi tím si odvezeme tuhletu káru. Hej, to je hrozný grind, ale... to je obrovský grind, jakože... za 2 kila jet přes celý ostrov a muset to udělat víc než 20krát, aby si zahrál něco jako, že tě honí policajti. Jakože nemám problém s tím, že to trvá dlouho se dostat na C-čko, ale tohle nevytváří žádný společný situace, že jo, to je jenom, to je prostě taková brigáda, no. Jaj, sorry. Je lepší keříky, už ani nevím. Jo, máš pravdu, je to jak keříky úplně, no. Možná se lidi víc naučí ty základy takhle jezdit a podobně. Aby policajti nemuseli honit jenom nějaký neskušený. To je za odpověď na VIP, dobrý večer slečná, jsem snad tak sexy. Hehehe, na mě odepisoval tady.
Dobrý večer, slečna. A jako jak chceš na to někoho zbalit, tak prostě začni, ne? Zaujmi, oslov. Jo, že mě to nechává na mě, tu konverzaci. To já hnedka, to už moje attention je u dalšího. Vy si musíte uvědomit, že na tom Tinderu bojujete o pozornost. Vy jste tam ve většině, vy se tam perete o jednu koři s dalšíma 10 samcama. Musíte zaujmout, musíte vystoupit z davu. Já už budu odepsat. Se to ligu žen. Teď jsem přišel, jaký lore postavy. Válečný veterán, absolutní 200% patriot je zdechucen tím, že vláda San Andreas rozhodla vystoupit z Federace Spojených států amerických a má svůj vlastní plán, jak to napravit. Samozřejmě jsou starší kvalitní pán. Jaj. Kámo, to je zvrácený tohleto. To je fakt zvrácený. Jakože kdyby aspoň si myslel v té videohře, že opravdu jsem žena. Ale on to ví, že jsem prostě chlap. On to prostě ví, protože to vidí na streamu. Takže on to ví, že já jsem žena. Já to vím, že jsem žena a hrajem si tady na to, že se ho snažím zbalit. To je zvláštní. To vadí, gachi hi, gachi base. Tak jako, mě to nevadí. Mě to nevadí. Je to bizár, ale tak jako stane se, no. Hele, aspoň někdo si s ním píše, aspoň někdo předstírá, že je ta žena, která má o něj zájem. Aspoň někdo splní jeho sexuální fantazie. A fakt jako jenom fantazie. Krásný večer. Děkuji za 13 měsíců. O sebevědomí. O sobě netajit. Svůj věk je více. Je dost sexy. Pověz mi o sobě více. A je Jaroslav v chatu. Bax, čus, čau, Jardo, ahoj. Viděl jsi toho roba, hedíku? To je druhej Henky. Normálně. Díky za resub. Díky moc. Her sex. Jídlo. Já se chcípám hlady. Už to nebaví. Já bych z těch survival mechanik buď to udělal fakt jako existenční problém. Že to jídlo by bylo mega drahý a ty by si musel vyloženě vydělávat na to žrádlo. A nebo bych to odendal úplně. Čokoláty. Nebyle, mám s tím do toho, mám s tebe, jako s tím do tebe, počka, co se tady, že někde já jdu s tím. Co? OK, pohodě, mise hotová. Mise kompletní, jdem se nažrat. To mi píše. Prepačte, slečna, já netuším, kto jste. Prečo by som vám o sebe mal niečo prezradiť? Som tajomný 64 rokov starý pán. Prečo, tak ty vole? Tak jsme si prostě dali, že se chceme navzájem prcát.
na seznamovací aplikaci a pak se ptáš, proč by měl něco prozradit o sobě. Tak ty vole, asi, když do mě chceš strčit svoje pele, tak jako potřebuji tobě něco vědět, ne? Tak mu to napiš, lol. Není to úplně jako, že bych po něm chtěl číslo bankovního účtu. On je vážně starý. Jakože ta postava, nebo ten člověk, co to RP? Kam má to úplně otočák? Místo toho, aby mě catfishoval za holku, nějaký starý důchodce, nějaký starý úchyl, tak já catfishuju z důchodce. Co to je za klip? Viděl jsi toho roba, hedíku, to je druhej... Aerodual, no, Fidarusy. Tyhle druhej Henky, taká urážka. Já jsem se snažil, aby to nebylo jako Henky a on řekne, že to je druhej Henky. Jo, bodnu. Fuck, vole. Aha, dobrý, no. Takže full circle, zase mě chce bodnout, super. On to tak nemyslel, Rob, on chtěl být originální, on nechtěl být prostě, on nechtěl tím říct jako, že Henky je nějak špatný. Henky je skvělý, on nechce vypadat jako, že něco kopíruje, on chce být unikátní. On to dává maximum, já se omlouvám, jako není to úplně Henky, ale kdybych to měl s někým srovnat, tak to je Henky. Jsi taky takový nevinátko hloupý, to je čím, co je spojuje, že jo? Kde je ta sámoška? Já jsem slepej, aha. Aspoň někdo ten starý pán očividně nechce. No. Protože... jste mi sympatický. Tak jsem zvědavá, s kým budu mít tu čest, až se budeme milovat. Proč to dělám? Jo, už vím, proč to dělám, abychom si domluvili schůzku a ho mohl okrást. Ale tak nějak tomu schází pointa. To by holka nikdy neřekla. Asi jo. Asi bych se měl vrátit k té nadržený kundě. Co rovnou píše prasárny. Protože stejně jako nikoho nevojebu a okrát se nechá jenom ti, co chcou se mnou erpit. Takže nemusím na nikoho dělat buliky a... dělat iluzi, že jsem reálná žena. Já jsem úplně v koncích, tady prostě ta sámoška není. O, slečna to nie, já tu ne... Co ta... a co hledá... Nehledám partnerku, já jsem si chtěl jen s někým popísat, slečna, tak si myslím, že jste chlap. Co jste mentálně chorý na hlavu, ale má chcete podvěst a ukradnout. Ah, shit. No i to říkám, stream sniper, klasika. Klasika, nemám kde koupit to žrádlo. Takže ukradnu nějakou káru a jedu někam, kde to je. Je další sámoška. To si děláš prdel, ty vole, to je až někde tady, ne? Tak to nevím, jestli tam dojedu. Je tam benzínka, ne? No to jo, tam benzínka tam je, ale není tam prodejna. Kdyby tam byla prodejna, tak by tam byla ikonka. Okej, do kufru a kaslíku, občas tam něco bejvá. To si nemyslím, to by lidi strašně abuzovali. Co to kurva? Aha. Já
Adros na dálnici je blíž sámoška Hendi. Jo, díky, Hedy. Díky, Hedi. Já mám fakt solidní hlad. A i se mi to klepe, ale není to vůbec vidět. Volej hasiče Magore, mám v piči. Tohle je něco, co moje postava chce. Moje postava chce co nejvíce chaosu. Nejvíce chaosu, anarchie. Úpadek vlády. Abychom ho mohli z popela povznést jako Fénixe. Takže Chaos Mod kdy? GTA RP s Chaos Modem kdy? Bylo zajímavý. Dělá to tak ve Fortniteu, že je to nějaká časová smyčka, domrdaná dimenze nebo tak něco a prostě tam dát Chaos Mod. Doufám, že nechce být komouš. Ne, on komunisty nenávidí. Komunisti jsou pro něj nepřítel číslo jedna, ten ještě žije ve studený válce. Prosím, nakrmte mě. Nakrmte mě. Normálně bych vás vykradl a nějaký 29-letý kokot mi ukradl bouchačku. Tyčinka Ego Chaser. Vypadá to spíš jako snikl. Nechci nic říkat. Chipsy slaná. Tak já si koupím donut, no, asi to vyjde nejlíp. Dobře. Jedno kilo donutů skoro. Můžu žrát. Počkej, co se děje? Co mám v té ruce? Co se děje s tou hudbou? A i tak si myslím, že jste chlap, co jste mentálně chorý na hlavu. Ne, to se mýlíš. Nejsem chorý na hlavu, ale chci vám nabídnout výhodnou koupi cenných papírů a akcí pod firem obchodujících s kobaltem. Ropy v nemocnici, aha. Tak se tam jdeme připojit za chvíli. Váš účet byl napaden, to funguje, prej. Ty vole, dobrý fáro, akorát by to mohlo přestat, no. Tak, co dáme na tabletu dalšího? Je to jedno. Jo, aha, tady asi to můžu nabídnout, jasně. Zase do paleta, a zase, OK. Tak já to zruším. Žádný postih za to není, super. Co teď? Je to něco lepšího? Beru to sem a odevzdávám. Tady! Ježiši Mario! To je hrozný. To je fakt hrozný. Kdyby mě honili ti policajti u toho, nebo stála ta odměna za to, tak neřeknu, ale... To jsou drobný. Jak by bylo v tom četování mnohem lepší, to je pravda, no. Počkej, ale mu tam seberou tu pistoli. Do prdele.
Nebo doufám, že ne, no. Když mu tam seberu tu posteli, tak já se normálně zeseru. On si RP místní, ježiš díky bohu. Ještě že tak. Ale Rob je zrovna takovej roleplayovej tryhard, že bych od něj čekal, že si tam za RP, že mu policajti tu zbraň vzali a hodí ju tam prostě na zem. A tak to se samozřejmě stalo, a vy jestli jako by mi tu zbraň předal. A vy jestli bych si ji vzal, kdyby byl furt v mojím autě a nevypadnu tady někde na silnici už po desátý. Nerpí, že zbogděla kulka v palatovém městečku ho sejmula. Jo, to se děje často. Nejzraní si s místním musí zaerpit PD. To jako fakt. Čau Dudlik si jinak. Čau čau, to je můj pejsek. To je můj pejsek, jak se máš pejsánku. Je tu normálně 12 lidí nebo jenže RP? Jak tuhle hodinu obvykle bejvá trochu míň. Jako o RPčko byl zájem evidentně. Pravidelné RP, let's go. Já do toho nechci skákat po hlavě. Až GTA 6 si uděláme nějakou pořádnou epizodu. Budu mít serióznější postavu, no. To je takový jako pro prdel, no. Jako určitě to ještě zapneme s Robem nebo domsnem a tak. Zkusíme nějakou actual akci, já jsem nikdy neměl tu příležitost dělat pořádný jako content. Jakože já jsem snad nikdy nedělal lokátory a tak. Takže bych si chtěl něco udělat z toho. A je to těžce přístupný takový totiž. Je to až ještě dlouho, bylo tak 2026, na PC bude vycházet se o rok díl. Oni tam vlastně neukázali release, ne, ukázali 2025, ne? Příští rok. Já si myslím, že ty přechody na ten počítač už nebudou tak dlouhý, jakože už ty konzole pochopili, že ta exkluzivita není zas tak důležitá. Jak dnes tu bylo 2K lidí na RP, hovno! Hovno, to jako od té doby, co jsem skončil s pravidelným RPčkem, tak tady nikdy nebylo tolik na tom. Tak asi super, jako Dorop udělal skvělou show. Jak když jsem přišel a začal na mě mluvit, tak já jsem měl pocit, jak kdybych koukal na film. Nebo aspoň jak kdybych koukal na NPCčko nadabovaný profesionálním dabérem. Byl úplně jiný vesmír. Počkej, neříkej mi, že to je zase ten samej spawn point. Deklase burrito. Co? Proč se to jmenuje burrito? Bylo to na tom samém místě, jak to panto předtím. Když to si pamatuju, tady kolem toho jsem řešil tu žalobu jako právník. Ježíš, to se nedivím, že jste tu druhou fázi už lidi tolik nesledovali, jsem řešil strašný hovna. Vyloženě dva streamy o tom,
že se řešilo, že tady byla akce a Borec se tady měl kravín a dělal tam maso a zažaloval je, že ta hudba stresuje jejich zvířata. Už si to prešiel, asi ale musím kouknout, jak to vypadá. Jo, to je dodávka. Okay. Nechci si pořídit NV shadery od Razy dál, nejnovější verze shaderu funguje na bázi tzv. Reshader řízení, které není tak náročné pro PC jako dřívější NB Mini. Tam jsem vnímal, že mám FPS výrazně lepší. Hele, pošli mi to prosím tě na Discord, moucho. Já se na to podívám po streamu, klidně. Ale s tou grafikou je to trochu těžký na Twitchi, protože 8000 bitrate to nedokáže ukázat ve svojí kráse tolik, ale... Určitě jde, abych se na to kouknul, jak to vypadá, no. Matu, jest. Hej, ale já nevidím žádnou dodávku nikde, vy jo? Tam bylo to panto minule, teď už tady není nic. Na tom parkovišti. Na parkovišti, říkáš. Je za plotem byla. Takže tady? Zatím... Nebo... Já mám zrakový postižení, ty vole. Já jsem byl na laseru, ale pořád mám problém s viděním. Já už to vidím. Už to vidím, tam byla schovaná za plotem. Jo, je to ono. No teďka zase přes celou mapu. A takhle ještě 18krát, uhu! Já mohli by udělat RTX remix na to GTAčko, true. By mohli udělat docela rychle. Jako asi budou chtít celou tak opatrně. Jo, nepřijde mi, že by to ovlivňovalo, jak moc to poničím. Že JJ, teď RPG, Zachar na tom hřbitově, či? No jasně. Samozřejmě. Nebo? Já myslím, že jo. Jakože will wipe inventáře a takový ekonomiky a podobně, ale postavy, ty si pamatujou furt všechno, co se stalo, na. Mimo, že nějak jiná jako psala instrukce, jak si nechat obnovit vzhled té postavy. Ze starýho. Vede se až na Ačku s lokátorem, by the way. Co si děláš, prdel? Co děláš? Kámo, už mám dosah, že lidi tady fuckujou, ty vole, hajzle skurvenej. Dirtbag! Oh, can't be. Hodni ho! Když to je chaos, já jdu do prdele. Ne. Napsal jsem tiše na Instagramu, budu tu dnes dlouho, tak dej vědět. Okej. Okay. Okej. Okay. Počkej, takže mi chceš říct, že tady minimálně 20krát přejedu přes celý ostrov, abych za to dostal $200, když ten tablet mě stál 30 tisíc a dostanu se na C-čko a vlastně mě furt nebudou honit policajti. A budu tam mít mise, který stojí 400 třeba. Okej. Okay. Já asi udělám nějaký drogy a zjistím si. Hej, ty vole, teď můžeme prodávat drogy,
To bude prdel. Budem posílat roba, aby prodával drogy NPCčkům. To je nápad. Já myslím, že mám nějaký. Ne, počkat, ty to musíš zabalit. Musíš se dopracovat k lepším klásám. No já vím, no. Ale tak jako myslel jsem, někdo psal, že už na tom Cčku, že už to bude něco. Na starém KK jsem za jednu postavu koupil sklad, dělal trávu ve velkém, za dva týdny jsem měl neskutečný prachy. Jo, to je strašná farmařina, to je úplně jak hrát Farmville. Máš jeden kokain. Já vůbec nevím, jak ten nelegál funguje, no, já to teprve zjišťuju. Já jsem vždycky u toho small timeu skončil na tom, že jsem šel vykrást sámošku instantně do dvou minut, do dvou vteřin. Tam byli policajti. A sundali mě, přišel jsem o bouchačku, přišel jsem o všechno. A to samý s barákama. Já jsem na to prostě smůlu. A nebo to bylo blbě nastavený v té době. A k nějakým lokátorům prostě a podobně jsem se nikdy nedostal. Je to strašný grind, no, to je ono. Asi Nelova taky měla sklad, jsem jim tam furt vozil kupovat vodu a hnojivo. McDill asi neumřel, ne? Mohl by se vrátit. Jo, jo! V 6C se vrátí McDill. Ten bude mít skvělej charakter arc. Prostě ten půjde z vrcholu úplně na dno. A z jedna uvidíme, kam se to dostane. Vyhodili ho z práce, jeho manželka se s ním rozvedla, pak spáchala sebevraždu. Do toho se furt potýkal s tou drogou závislostí, vlna fentanylu. Krásně do toho spadl. A teď je z něj absolutně totální závislá troska. A na tom začneme. A uvidíme, kam to půjde. A mě kouřil Pérov Crackhouse v Sandy Shores, hahaha. To není pravda! Jenom vypadalo, že kouřím. Přestaň to dávat do mojí mysli, mouchu, a kdyby se to stalo jinak. Kecáš, nekecám. Mám furt video, by the way. No mám, ale to je jenom mimika. Kdyby jenom strkal péro do ksichtu, já jsem ho nekouřil. Možná ani ne, možná byl v trenkách. No, kvůli tomu zmija přidala to nasazovací péro, aby až moucha mě zase bude příště strkat do držky, tak aby to bylo na tom videu fakt vidět. To bylo jenom kvůli tomu. A vy jste, vám se to nelíbilo. Čili tady někde se kupují to hnojivo. Dár si mezi tím jako stihla zarpět rozhod a sebevraždu. No tak jako jo, jsou to dva roky, že jo? A mně přijde, že vždycky, když Darcy skončí s nějakou postavou, tak si zarpí sebevraždu, no. Unlucky. No hlavně vypadá, že už asi hrát nebude. Darcy. Nějak na to nemá čas, prej. Tak se po roce vrátíte do města, jak Pablo stojí před Vanilou. No, Pablo hleda, že bychom šli do minulosti, no. V jakým roce se bude odehrávat šestka? Jestli to není třeba před pětkou? Já si, že ne, vlastně to nemůže, ty vole, to je sociální sítě úplně všude, to je současnost. Já slyšel, že bude dělat postavu... Musíš to fakt, jakoby... Nemůžeš si to nechat prostě do soukromí, ty vole. Idiot.
On už tu není Rob, já nevím. Když mu to furt padalo, tak mi řekl, ať jedu dál, no. Nemám ten tablet. Co to je, ty vole? Já jsem se, to je horší, jak v Zomboidu. To je jak v Zomboidu, kdybych expil něco, co jsem si nenaroloval na začátku. To je jak cvičit u Bula na serveru sílu. Jeden za jeden dřep a teďka udělají 1500. Zomboidu dle eventu jsou vojáci v píči. Počkej, co? Já se pak na to musím kouknout, co se tam dosralo. Myslím si, že rok, jak ten se přijde bude hrát, to bude stejný jako reálné události, podle kterých by udělán trailer. Já nevím, no, podle toho, jak tam všechno točí na Instagram a sociální sítě a tak, tak to vypadá, že prostě to bude současnost, no. Aniž jeden level, jeden večer, tak chceš za večer být v půlce. Já nevím, kámo. Ale zase, hej, tentokrát je to přes celou mapu. To je horší, jak být kamioňák. Rob furt hraje, říká, že snad potká. 82 MHz na displeji je to celkem maso teď. Nějaký drámo, jo? Počkej, asi to pustím. Já budu Zomboid hrát zítra, no. Eventy, Radio 03. To je jediná věc, co tady je. Hej všichni, tady Svobodné rádio Knox County. Už jste to slyšeli? V Rosewoodu byla postřílená skupinka přeživších. Naštěstí to neodnesli všichni. Mluví se o komouších, napojené na republikány z východu Knox County a také o hlídce z Raven Creeku, která s tím též mohla mít co dočinění. Dozvíme se někdy pravdu, jak to celé je a bude? Objevila se nová hrozba v podobě banditů? No. Jsou to ti banditi z Lake Ivy, co zabili tu rodinku? A co Genesis, zasáhne nějak? Možná sama Genesis chce rozpoutat konflikt a sčítání přeživších byla kontrola. Jaký odpor mohou očekávat? Pošlete nám vaše názory. Teď si už užijte další song I'm a Bad Man od 911. Ježišmarja. Já nechci bandity, ty vole, já se úplně klepu strachy, kdy mě vykradnou můj barák, protože tam prostě stačí jenom mít víc jak 50 IQ a úplně jednoduše, abych byl online a nebyl v domě a úplně jednoduše se dostaneš do každého domu. Leda, že bych si udělal kovový dveře. Ještě musíš 82 MHz přečíst. Tak. Ježišmarja. Bzd, prodám divoké vajíčka. Bzd. Hlídko tady poslední přeživší z Rosewoodu, přepadli nás mé parťáky, jsem nalez mrtvý, pomůžete nám vypátrat tyto bandity, naposledy u nás byla nějaká komunistická svině a hned na to tady nás připadnuli, pomozte nám. Zdravím Genesis, chtěl bych se zeptat, jak se daří vašemu výzkumu, pokud by se byl nějaké okolnosti, za kterým by vaše organizace potřeba pomoct, ozvěte se, končím přenos. Bzd. Hlídka Raven Creek. Toto je automatické vysílání hlídky. Skupiny pracující na obnově města Raven Creek. Vstupní body do města jsou z důvodu ochrany před bandity a nájezdníky pod naší plnou kontrolou. Každý vstup do města je podmíněn takzvaným tributum pacis. What? Drobným poplatkem jedné z našich hlídek na obnovu města. Každý, kdo bude ve městě přistižen některou z našich hlídek neohlášen s nezaplaceným tributem, bude považován za banditu a na místě zastřelen. Jo! Hlídka. Raven Creek. Konec. Tak to zdí dobře jak svině, ty vole, já se přestěhu do Raven Creeku snad. To je aspoň bezpečnost.
Prostě ne nějací randomové, co tam běhají a furt mi lomcujou za dveře, prostě nedal spoplatek, tak nazdar. Ti se s tím neserou, jo, no. Nice. Na frekvenci 82 MHz se po chvíli praskání vzval hlas, který očividně patří nějakému starci. Všem přeživším skupinám i komunitám. Podle všeho to vypadá, že se samozvaná armáda vedená republikány utrhnula z řetězu. Když jim nestačilo most, kterou si vybrali obsazením mostů do Louisville, vydali se dál na jejich Knox County vraždit a krást. Městečku Rosewood chladnokrevně pobili skupinu místních obchodníků a rybářů. Mezi mrtvými je respektovaný doktor pracující na léku proti infekci. Dejte si vy všichni, kteří jste přežili nemrtvé, krutou zimu a další strasti poslední roku, aby vás nestřelil nějaký špinavý republikán doza po tom, co mu ve vší důvěřivosti otevřete dveře a pozvete ho k vašemu stolu. Doufejme, že se tihle rabiáti a vrahové pobíjí s tou banditskou hlídkou z Raven Creeku nebo s těmi žoldáky z Riverside a všichni zdechnou. Mír vám všem přeživší. Ty krávo. To jsme my? To jsme my? Ti republikáni. Prodám dvakrát divoké vejce, bzd, a pak to je ještě rádio. To je ta 03. Uh-huh. Počkej, ještě tohle. To je od nás. Slyšeli jsme o věci, která se vám stala. Stojíme za vámi. Budeme spolupracovat na dopadení těchto komunistických anarchistů z Raven Creeku. Máme dostatek důkazů, které poukazují na tyto anarchisty, kteří chtějí škodit a bránit budování civilizace. Máme podezření, že jim měli na svědomí rodinu u jezera tím, že tam nalákali hordu. Každopádně, každého posluchače ujišťujeme, že daná hrozba z Raven Creeku bude zastavena. My jsme posledním světlem tohoto světa. Poslední naděje na civilizaci. Jaj. A to jsem si myslel, že budu si jenom grindit zombíky a bude pokoj. Teď aby se člověk bál o svůj život před skurvenýma lidma. To je strašný, jsou nevyspytatelní v tom zomboidu, když tě můžou střelit z dálky. Najdi 10 litrů benzínu na stůl. Počkej, oni chtějí zaplatit benzínem. A nudlák je tady. Co hraje za postavu? Hele, je to takovej... Takovej Pablo 2.0 nudlo. Takovej Pablo, akorát bílej, rasistický, patriotický, hyperinteligentní a chce pád vlády. A je mu jedno, jakýma prostředkama to dosáhne. Zachraň doba, běhá jak naprcanej v downtownu. Ježišmarja. Takže vlastně Pavel Mikeš, co? Co? Pavel Mikeš není vlastenec. A Pavel Mikeš není rasistický hlavně, co ti jebe? Počkej, co tady hledám? Asbo. Vozidlo Asbo. Tak to bude něco z toho dlana. Počkej, to bude tohle. 6311. Ne, tak to není ono. 6311. Weasel News. S tím mají dodávky všude. Ty vole. Ok, jdu si to vygooglit. Napsal 6311 místo toho Asbo do Google. Stařecká demence incoming. Jo. Takže Citroën. Prostě takovej malinkatej citroeníček. Tamhle něco takového stojí, to je ono. Jo. No a teď zase přes celý ostrov. I to žraní je docela jako... A ne, jak to udělá, jakože musíš žrát víc, ale máš větší nádrž. To díl vydrží. Oni to možná jako trošičku, jo, určitě je to víc tím směrem, co jsem říkal. Jak na 3.0, tam jako tě to sralo často, že musíš žrát, ale zase jsi to zažral jednou koblihou. Já to tady vyhodím.
Já v tom případě teda potřebuji něco vypít. Jdem na Discordu, nečíst na streamu. Ty vole, šídlo jebe. Ty krávo. Dobrý no. To byli určitě ti, co mě pokousali. No a teď úplně až do paleta. To je public server, tady tohleto. KKRPčko není public, to je jenom whitelist. Od 18 let a musíš složit zkoušku z pravidel. To je docela striktní v tom, aby se tady dodržovalo to RPčko, je to nejvíc seriózní server v Československu. Nebo na Československu. Už tam mají anti-cheat. Nevím. Hele, nevím. Co? Ale to byl desync, to byl desync. To byl desync. Jasný desync. Já jsem rovně vedle něj. A najednou v něm díra, ne? Hej, ale mně přijde, že není moc policajtů. Je to možný. Že pamatuju časy, kde jsem prostě, když jsem projel třikrát přes červenou, tak už jsem měl na prdeli švestku a dneska za celý den nic. Co se děje? Já si k tomu sednu, že to už je bolej nohy jak svině. Oh. Oh. Oje skurvený hrak, haxty. Oh. Jsem tu. Nice. Tohle je skvělý AI cover. Hedej, seš tu? To je krásný. Pak tam zpívá Barney a jí. Počka, to je actual Barney, to ani není AI. Tak co ten Rob? Já nevím. Jako může mi kdykoliv zavolat, že jo, nebo napsat. Jestli chce. No prd, kurva! Já tady jenom grindím, aby byla nějaká akce potom. Nebo jestli někdo ví, kde se prodávají drogy, tak ho můžu vzít na prodávání drog. Teoreticky ty můžeš zavolat taky. No tak on řekl to. On mi řekl, ať na něj jebu, tak nevím. To mě bude bolí hrdlo. Musím mít ten chrčák non-stop. A nebýt prostě tichej, silnej typ. Jak Pablo, to je docela ohlasivky. Rozidíš jak kravička, protože to vůbec nevnímám. Čumím furt do chatu. Protože to chtěla denní stávat, nakonec stál, že ještě něco zkusí. Je takhle. Jako já potřebuji svoji bouchačku, no. On podle mě nechce metit. Tak v pohodě, nechce metit, ale... Když byste se ponukala na internetě slečná.
To je jediná věc, po co je v tomhle propadeným městě stojí. Tak. Zavolej mu. Počkej, já na něj nemám číslo, ale... Ty vole, to byly ty poslední slova, shit. Ten AI cover insane. Jo, no. Já mu nemám jak zavolat. Ty vole. Banger. Díky teda Nitare, díky Týro, se o to staráš. Jste si psali, ne? No to jo, ale nemám jeho číslo, vlastně, no, nemůžu mu zavolat. On vlastně ani nemá na mě instač, on má jenom na bohyni sexu. Ale jak říkám, jako... Jsem tu u tebe, bohyně. Hledám kolo, ale není tu. No, tak to já jsem na druhé straně ostrova teď zrovna. O můj bože. No, no, se to despavnulo. Počkat, co mám se zvukem. A najednou všechno slyším potichu strašně. Spike mě raidnul, děkuji. Děkuji, děkuji. Ať se koukne na otávku. To není jeho reálně to kolo, to fakt někde ukrad. Hele. Rob je podle mě uchyl na kola. Hele, princ... Princ úplně nejezdil na kole. Já dobrý, uslyším. Zítra v 11, ty vole, tak brzo. No, co nadělám, no? Ježiš, já už nedostal ani ty 2 kila. OK. Jezdím tady hodinu jak debil. Mám... To jsi... Spajku! Já mám trochu feedback, jakože... Jezdím přes celou mapu. Policajti mě nehoněj. A mám vyexpeno tolik, a to je... To je... Kolik se to tam vejde? Ještě mě to čeká 3x. 4x. 5x tolik! To je tak 30 jíst? Já se cítím jak kamioňák. Ty budeš dělat ve 4 klidech, máš 4x XP navíc. Jo, takhle, aha.
Aha, my to děláme už pátý den 10 hodin kusy a nejsme ještě ani v A třídě. Okej, okay, a nej to až moc velký grind trochu, Spikeu. Tak si na začátku, no to jsem, no. Můžou pobůst. Jakože asi bys to měl dělat v těch čtyřech lidech, no, ale když všichni čtyři sežerou tablety. To je otázka. Je to dělaný pro grindry, protože čím lepší úroveň, tím víc z toho máš peněz, a si ty auto můžeš nechávat a tak dále. Jo, takhle. Ty si můžeš nechávat ty auta. Může se vykrádat na Sančeskách furt. Teda už. Znova. Nebo je to furt zakázaný. Neviděla jste moje kolo? Benito jede za tebou, koukne se. Ještě dostává dvojnásobé, takhle si šerneš, nemusí ho mít všichni. Aha! Mě říká, že musí mít tablet taky, no tak to je potom ono. Počkej, kde to bylo? Tady. 6 mil. No, tak to asi musíme dělat ve čtyřech, ale to se mi nechce grindit na streamu. Mně jde o to, že ten grind je jako dobrý, ale když to není interakce s policajtama, tak to není moc zábavný gameplay, víš co? Začátek je nuda. No právě, no, jakože... Možná zkrátit ty... Od Ačka máš lokátory, ty vole. No. Já to prcám. Mně se to stane, když je tu majitel server, no, tak... Ano, a D-Sync. D-Sync lomeno AU, etc. etc. Já nic neviděl, vstávej. To prdá se vidět, že nemám lozit na motorku. Jau, kurva. Proč brzdíš, ty debile, bocnem? Jau. Já mrdám na tu motorku. Píči, tvůj frňák, zlámanej, vypadni. Mám, teče mu červená. Takže tady mají systém zranění, tak přidat zranění na hlavě, bum bum bum. Tak mám držku od krve, dobrý. Takhle se to má dělat, chlapci, jo? Hej, mě úplně bolí v krku. Nechápu, jak jsi to dělal, Jardo. Nechápu, jak jsi to dělal. Takhle se to má dělat. Ne úplně, jako měl bys to dělat seriózdějc, ale... Jakože stejně to nikdo nedělá, když je sám. Protože to nikdo neviděl. A zdravotníci stejně nejsou online, takže bych to RPil pasivně. Takže bych si to asi RPil jen pro sebe, no, ale... Měli byste respektovat, když někde to narvete. Koho to tu vidím? Nazdar, stany si! Nazdar. Hej, ono to nezatáčí. Ono to seriózně nezatáčí. To byl... Já jsem fakt zmáčknul... Ačko, abych otočil to vlevo. A ono to jelo dál, prostě se zablokovaly kola.
A zde půjde za půlkou. Pěkný ráno a 1,2 lidí tady. No je to hustý, no. Počkej, to už je půl jedný. Já bych měl končit, čověče. Ale já nemůžu hrát Zomboid, já tam jsem pokousanej, Disper. Jsem moc neženu. Pič, ty vole, a teď jsem se vyhnul, vidíte to, jo? Počkej. Ale když už jsme tady, tak to očekujem, ale mám stejně pocit, že... No možná to přebalancovali, možná teďka můžeš vykrádat baráky, když... nejsou policajti online. Kde jsme to byli? Tady to bylo. Můžu krásný jiný auto, ale no. A to nebylo ono, ještě dal. To sakra dělá, že jsi pokousanej zase. Hej kámo, doslova jsem zajebal 600 zombošů. A jednou mi ujelo prostě to myšítko a sekl jsem do prázdna, nebo nevím co se stalo. Regulární 3 zomboši mě chytli. Jeden mě prokousil a hnedka kousanec. Totální unluck, no. Tady to bylo. Nemůžeš se vrátit. Nemůžeš... Jak jako se nemůžu vrátit? A jo, on vlastně na mě čeká Rob, do prdele. Já to chtěl jenom vyzkoušet. Hovno! Nasedlý dostatek policistů. No jo, už jdu. Rob tam sedí a čeká. Já jsem fakt nepočítal s tím, že to bude čekat zase, no. Pardon, já když jsem to dozvěděl, tak jsem byl doslova na opačné straně ostrova. Já jedu, jenom jsem potřeba něco vyzkoušet. Těch třeba těch tabletů našel víc. A říká, proč jsi mě opustil? Aha. Já jsem ho opustil. Já to nedám, ale... Já mám krk, ty vole, jak kdybych chtěl dostat angínu. Já už nemůžu s ním mluvit. Ty tam stejnak nedojedeš. To je pravda, mě zabanuje A-team. Půjdu do čekárny, než tam dojedu. Ajajajajajaj, to... Já jsem prostě streamer, no, jsem... Těžko se mi na to soustředí, na tu jízdu. Pozměn začátky, pak to bude lepší s tím hlasem. Jo, to zříkal, no. Musíš zvyknout. Aspoň hedíku vidí, jaký má Rob postavu. Ježíši Kriste. No do prdele, ty seš celý zechcanej. Kurva, co to je? Oni ukradli kolo. A pak tě vymáchali v kečupu celýho, nebo proč seš celý od krve? No oni mě uzdravili. Oni mi dali mi tam dezinfekci a nějaký šití tam dělali. Vyšívali mi něco na nohách. A pak jsem šel sem na procházku, ale moje kolo už je pryč. A co ti proboha dělali s držkou? Ty vypadáš, jak kdyby jsi byl Drákula. Takhle vždycky vypadal můj obličej. Hele. To je Casey. A že bych měl i viděný krom slyšin? Já nevím, jestli vidíš to samý co já, ale... Já necítím nic. Staň se mou vrtět chvíli.
Pane bože, ty vypadáš. Vypadáš, jak kdyby si svoji starou odpanil držkou. Ale už dobrý, aha. Aha. Dobrý, tak asi jsem měl. Ale už nevidím nic. Asi už mě to přišlo. Jsem děkuji za 40 měsíců, to je zpět. Děkuji za dnešní zábavu, Lou. Děkuji, není záč vůbec, není záč. Co budu dělat teď bez kola? Nemám. Když to budeš dělat, budeš dělat to, že mi vrátíš moji bouchačku, než si něco zase uděláš, dělej. Jsem do prdele nervózní, když ji nemám v kapse. I když není úplně moje. No, ta asi měla zůstat v nemocnici, ne? To jako... Já neříkal jsem to! Neříkal jsem to, kurva! Měli ve slipech. Poctivej RP hráč, jo, jo no. No, super. Pane Benito, a myslíte, že ten pán, co se mu střelil do obličeje, bude v pořádku? Hele, on nebyl v pořádku ještě předtím, než si ho střelil, takže... Určitě to rozchodí, víte? Žádná změna. Jo, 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 rozchodí to. Tak jo. Někde. Kam pojedeme? Třeba. Hele... No, kam pojedeme? Já jsem tak nějak přemýšlel, že bych jí domluvil rande. Rande pro Caseyho? Jo, domluvil bych ti rande. A s kým rande? Nevím, s nějakým vošilstem, co si myslí, že si píše s pořádnou macatou maminou na spárku a jak tam dojde. Aha. Tak najednou, hele, budeš tam stát ty. A to úplně odjebe, budeš to úplně vyvoranej a nevšimne si, že já tam skočím za něj a namířím na něj pouchačku. To zní jako fajn práce, to je taky taková hra, že jo? Jo. Tak si na to pojďme zahrát, to se mi líbí. Už jsem teda trošku unavenej, ale ještě si klidně budu hrát. Jo. Jenže nemáme nikoho, kdo by se momentálně sešel. Nikdo z mých nabíječů, teda z nabíječů bohyně sexu, momentálně nechce si psát. Ale je to něco, škoda. Co bychom mohli naplánovat do budoucna. Ale plán v první řadě musí být ten, že si musím nalít něco do držky, jinak chcípnu žízní. Dobře, mě psal nějaký Štefan a Hugo. Štefan a Hugo? Nepsal jsi s váma taky nějaký Štefan, pane Benito? Nepsal. A tak můžeš jim odepsat. Udělej si s nima rande a pak je oberem. Dobrý parking. Však v pohodě, ne? Tak. Jo, tady Štefan mi píše. No tak si domů schůzku. A jo, moje HPčka, do prdele. Tak jo. Třeba si bude chtít taky zahrát. Jo, jo, to... My si pohrajem s ním. Hele, počkej. Já tě zkusím nějak dostat do toho tabletu, že ses jako zapojil. Ale nemůžu to tady spojit se svým iPhonem.
majitel dostupný. Prostě nic se zkušil si dokonit zakázku s minimem 4 členové. Je to... A jak se připojí, když nemá tablet? To vizito si můžeš zakoupit pro sebe 1000. Jasně, já mám za to 10k coinů a koupit si tady tuhle kraxtu, co převádím, si můžu koupit za 1000. Musíš mi ho podat a zadat tam to ID. A jo. Hele. No. Tady máš ten tablet. Aha. Zadej tam svoje ID nebo tak něco 2644, přidej si tam zakázku. Tak bylo to číslo? 2644. Do prdele. Naťukáte mi to. Nemůžu, to musíš ty, kurva. 2-6, to už znám. 4-4. 4-4, taková střecha na půl, na nožičce. Jak kdyby si měl stromek, teda domek na stromku, jo, jo. Ale polovina z toho. Tak jo, tak tady píšou vozidlo de klase Emperor. To je ono, to je ono. Už to zmizelo. Výborně, podej mi to. Píše mi Štefan, že se můžeme potkat, když budu chtít. No super. Tak se ho zeptej, kde se potkáte. Tak tady máte zpátky ten tablet a já mu jdu napsat. Tak. Mu to ještě přijmout, což skončila ta jeho žádost, musí poslat znova. Co? Okay. Hele, tady vyskočila ta žádost, ale už je neplatná. Musíš udělat znova a musíš počkat, že to přijmu. Aha. Voser. Jura, když jeden tablet, no, no jasně, chápu. No. Na. Ha? Kde to je teda? Nevidím nic. Neposlal to. A nemá tam prostě... Ty jsi to neposlal! Poslal. Posral leda! Vidím žádost se připojit. Kurva, já tomu nerozumím, ty jsi tady ten specialista, vymysli to nějak. Já jsem... Kód 2644. Jak to tam vidí ten Rob? Do háje. Fuck. Tak to asi nejde, no. Musíš být asi rychlejší. Dá tam žádost a přidat mi to rychle. To nejde podle mě. To svítí furt. No.
Jo, takhle. No. Tam můžeš dát YouTube video. Jo, počkej, fuck. Nevidím. Nevidím. Ještě jednou rychlejc. Ježíš, tak jo. Píše mi Štefan, že mám jet do Vinewood. Jaký kód? Je ten tablet, já mu napíšu. O! Je to tam, nevěřím tomu. Jupi. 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 O můj bože. Jeden přes půlku ostrova. Jupi. Není možný, počkej. Jo, dobrý. To byl opravdu čistý manévr, pane Benito. Ty mi říkáš, že něco víš o tom, jak funguje auta, ty jsi je viděl možná tak na svojí autodráze doma. Já o tom moc nevím, ale dost to kodrcalo přes ten trávník a obrubník. Ale to auto to určitě snese, kdybyste nejezdil v žádný plečce, že jo? Já nevím, tak to má prostě promáčknutý disky trochu, co mi potom. Se to zahodím za chvíli a nasednem do něčeho jiného. A to je pořádný demokratický auto? O demokratek mi neříkej nic. Že nechci ani slyšet. Aha, já myslím, že to je pro vás dobrý. Že špatný je čínský. A je pro ne, ty to nechápeš. Ne, ty ne. To... Číňani jsou špatní. Demokracie aha. Je dobrá. Aha. Demokrati... Ale demokrati jsou špatní. Jsou taky špatní. Protože to jsou Číňani. Chápeš to? Ne, a kdo je špatnej teda? Teda dobrej. No demokrati! Ale říkal jste, že demokracie je správná. No ano, ale demokrati nejsou demokratičtí, kurva. Já nemám čas s tebou na tadyhle debaty, který stejně nepobereš. Kurva, kde je to auto? Emperor, jak, víš jak vypadá, to je úplně běžný. To je běžná kára, to má možná tvoje matka. To by měla, kdyby neutratila všechno za cigára. Jo, aha. Píše mi Štefan, že se můžeme setkat, kde chci, ve Vinewoodu. Tomu mám napsat. Ať pošle postál, pošle vnísvědovací no. Číslo, až tam dorazíš. Asi máme napsat já teda. Vidím to. OK. Kejte na mě, pane Benito, už jsem tady. Jupí, si myslí, nové auto. Myslíš, že stojím kvůli tomu, že řadím, nebo co? Tak já najdu nějakou adresu na mapě a napíšu mu to. Jo. To není ono, co? To není Emperor. Kdo je Emperor? Tohle auto není Emperor. Aha. Já myslím, že je to úplně jasný. Proč jsi nekoukal tu poznávačku? Jo, protože nemáš tablet, kurva. Nemám. 731, poznávačka, hledáme, ježišmarja. Kdyby to bylo tohle, a někdo je. Bože můj. Já ten Vinewood, tam jsou nějaký drahý domy. Jo, to máš pravdu, tam jsou ti zajedalci. Jenom 5, já nevím, co mu mám napsat. Daj jedno nějaký vyber, nějaký. Tak jo. Nejsou kamery.
Počkej, tady už jsem... Tam on to může být úplně dole. Fuck. Starý hranatý auto. No já vím, nebo myslel jsem, že vím. Je to takový sedan hranatej, že jo? Fuck you. Ne. Ne. Napsal jsem mu. Ne. Ne. OK. Tak to asi bude dole. Já mám držičku problém s tím, že prostě nevím, jak to vypadá, no. To vypadá jako starý, nebo jo? Ne. Do hajzlu, nevidím to tady někde. Kurva, na pedopír nechci. Jú, kolotoč. Kolotoč bude, až si ho zasloužíš. Tak jo. Dneska si to teda nezasloužíš. Stál si mě 30 tisíc. Vy jste kvůli mě musel něco kupovat? Jo, protože si nechtěl čistit lízátka. Kurva, uhněte! Aha. Počkej, tohle vypadá nadějně. Koukni se na tu poznávačku. Cože? Kterou? Tady kterou? Z toho auta vedle. Tady ne, z toho, co jede tamhle po dálnici. Jasně, že tady vedle. To je přesně 2BA6752. Já mám oči jako rys. To jsi jistý, to není ono, ale vypadá to jak Emperor. No. 7-3-1. Sedan 4 dveře, kupé 2 dveře, kombi 4 dveře a vysoký kufr. Aha. No, tak to je sedan. Jupí, další nový auto. A tohle je takový hodně hranatý. A taky hnědý jak hovno. Má barvu jako vaše oči. To jsi to řekl, nejseš drzej. Zpracek nevychovanej. To měl být kompliment. Vojnu na tebe. Kdyby jsi prošel válkou v zálivu jako já. Už jste byl ve válce? Jo. Jako ve hře? Žádný hře v reální válce, to vy neznáte. Znáte jenom v těch vašich videohrách, přesně tak. Aha, to není to samý, co? No to si kurva pižené. A vidíte mrtví lidi? Viděl jsem jich mraky. Kolik? Nevím. Po několika už to přestane člověk počítat. Aha. Takže mraky jako, to je válka. Jako hodně velký mraky. Jo. Když mrtví lidi všichni lehnou vedle sebe, tak jak kdyby byli na nebi jako ty mraky. A jich tak moc, že jich je nepočítaně. To chápu. Jo, jako kdyby se vylil na podlohu, teda v oblohu. Píše mi Štefan, že už je tam. Asi jsme tam na něj možná měli spíš čekat, jestli s ním chtěme hrát nějaký hry. To je za toho fízla, co tam dělá. Chtěl být nějaký pereškat nějaká akce. Jo, a ono to je až od Ačka, chápeš to? A já potřebuji asi ještě tak 30krát něco uloupit. Pane Bený, to pojedeme teď za tím Štefanem. Jo, jenom děláme tady tuhle tu zakázku. Ale on už tam asi čeká, aby nešel domů. Dobře, kde je? Já si s ním chci zahrát tu hru. Mám já si s ním chci zahrát, vezmeme ho po cestě, teď jsme ve Vinewoodu. Tady doprava. Doprava. Hm. Nemůžeš mi to naťukat do té navigace, třeba. No furt rovně. A
Tady doleva a pak hned doprava. Doleva? To chceš, abych narval do té skály, nebo co si o mě myslíš? Ne, pardon, ono to na mapě vypadalo jinak. Tady doprava. Do... Dobře. A co budeme dělat? Hele, já tady vystoupím. Aha. A ty tam dojdeš pěšky. Já tě budu sledovat z dálky. Dobře. Tak se pak připojte a budeme spolu hrát tu hru. Jo. Jo. Poštěvák. Počkej. Hej, já jsem nechal zmizet svoji masku. Dobrý, no. V tom náboje vůbec. Já nevím, jestli jsou v tom náboje. A tak neplánuju střílet. Ty máš furt to pivo, jo, já vím, ale tak to ní nevidí snad. Kde je? Kde je? Tady se to nedá nějak moc obechcat, co? Chceš říct, že to ani nepřeskočím. Hej, to je úplně... Aha. Jako tady ho úplně nemůžu okrást, když nemám masku. Pole Legin je tu. Čus, ahoj. Já nemám masku, když měl masku, když se mi nedokurvila nějakým způsobem, tak... Prostě zmizela. Nějak naduplikovalo. Lomeno Duma masku, no to se mi nechce moc dělat. Máš tu masku třikrát. Ne, to jsou fousy.
Tak je jebnuté, co zkusit relok? Nevím, no. Já nevím, no. Počkej, on půjde s náma? Pěkně, on mě. Už mě máš? Kaušího vilaka, já jsem myslel jako, že nasednou do auta za náma. Ahoj, pane Benito. Hele, Casey. To je můj kamarád Štefan. Nazdar, Štefane. Je čas jít domů. My už musíme domů. My jsme si ještě ani nestihli pohrát. Ale jednou mě chytil. Je takhle takhle rychlej. Chceš někam hodit? Bylo by to dobrý. No tak super. Já nemám tartik a kupovat úplně nepotřebuju. Ty jsi sem šel pěšky? Je to moc drahý. Vy jste kdo vůbec, nebo jak víte moje jméno? On je pragmatik. Jak víte moje jméno? Ty o tobě řekl, že jsi Štefan, ne? Přímo přede mnou. Jo, aha, tak jo, testím já, vy jste. Já jsem Benito. Okej, Benito, testím je, tak musím tykat. Tak jo, tak nastupujem. Mám sedět zadu nebo vepředu, pane Benito? Na jedno hlavně sedí. Já jdu dopředu. Tak jo. Do prdele. Je to takový hezký rodinný výlet. Štefan má rád podobné hry jako já, pane Benito. Jo. Je to tak. Jaký? Nahoněnou, napikanou a totálně vybíjenou. Jo, já si jenom musím tady něco sebrat ještě. Jo, tady Caseyho babička musí spole. Babička? Aha. No. Tady jo. Tak jo, ty hajzle, vylez to ven, už ten volant. Jo, kryt. Už ten volant, vylez to ven, dělej. Jo, krytek, vystupuju. Tak, otoč kapsy, dělej. Otoč ty skurvený kapsy, hnedka. Jo. Pomoc. To v nich máš. Kej si přestaň tady pohybovat se. Jak skurvená slepice a obero. Prohledej ho, dělej. Jo, my si hrajeme, že mu beru věci? Jo, přesně tak. Koukni si to má u sebe. Počkej, Štefane, nehýbej se, teď ti vezmu věci. Nedělej to. Kej ty. To proč? Počkej. Prostě dáte, Benem. Hrajeme si na Loktanou. Kurva. Paskat, krýdek. Přestaň sebou cukat, kurva! Já ho lechtám, pane Benito. Jebna ty hry, konečně ho oberet. Nemáme tady celý den. Jo. Dělej, tohle není žádná hra. Nebo je, ale... Není. Hej, postupně, není. Udělej rychle. Je na to časový limit. 10, 9, 8. Jak se to krade? Ježiš.
Lomeno Robskus. Tady má v kapse něco. Ej, fakt, to nejak se domluvíme, ne? Ale fakt jako... Jak se chceš domluvit? To je jenom jako hra. Ale já nevím. Domluvíme se tak, že mi dáš všechny svoje věci, všechny prachy, a já ti neodstřelím držku tady na místě. Jak ti zítra ale dohodla, co? No, dám ty všechny věci, co budu mít u tebe, ale pak jenom mě nezabije. To je jediný, co chtějí od tebe. Nemám důvod na tebe plejtvat kůlkama, když už všechny tvoje věci budou moje, rozumíš? Jo, to by bylo super. Nápad. To v klidu, jo? Hele, už tady neobjímej čakra a nelechtej mě. Tak já už ty nebudu. Jestli přestaň ho objímat a ober mu ty kapsy. Je, hele, počkej. Tak já se podívám, co tady máš. Tak, nehybej se. Jú. On má, je hele, houba. Je hele, šperhák. Šrobovák, ten jsme přesně potřebovali. A má tady i nějaký peníze, ty chceme taky, pane Benito? Samozřejmě, že chceme peníze, to je to hlavní. Za co jiný jo, koupíš, tak... mám mě cigára. Mám je. To je všechno. A teď mě musíte chytit, pane Benito. Teď si nastoupíte do auta například a jedete, jo? Jak kdybychom to neviděli. Ne, poslouchej, nebude to takhle. No. Ty si teďka stáhneš kalhoty. Ano. Stáhni si kalhoty, dělej. Ano. Jo, jdu na to. Ještě jednou, co mám udělat? Stáhni si ty skurvený kalhoty, nebo tě stáhnu a ustřelím ti ptáka do píči, hej! Pohode, jdu na to, dobrý. Promiň. Jak ti to trvá dlouho? To tě mama nenaučila si slíknout knoflík? No, to je ono. A teď? Já to nemám na knoflík. Uděláš 10 kroků vzad. 10 kroků vzad, ano, jdu na to. 10 kroků vzad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ještě další 10. A teď se otoč zády. A lehni si držkou na zem. Casey, kam běžíš? Nasedí do toho skurvenýho auta. Jo, tak dobře. Lehni tou držkou na zem, nebo tě tam položím kulkou. To není držkou, to je prdelí. Dobrý, dejme tomu. No, jedem. Je, a on tady zůstane? Jo. Byl unavený, chtěl si lehnout. Aha, to jsme si ani moc dlouho nehráli a nezavřel za sebou dveře. Tady mi to pouká. Dobrý, se trvačnost udělal svoje. Tak co u sebe měl? Dík za RP. U sebe 1, 2, 3, $14. Dolarů. Počkej, to musí být chyba, ukaž mi to. To zase nějak dementě počítáš. Přepočítejte to, tady to máte. 1, 2, 3, 4, 5. To si děláš prdel! To ale pane Benito. Doma u sebe $14. V dnešní době. S tím si ani nevíce říct, kurva! Já tady platím 30 tisíc za posraný tablet a on má u sebe $14, co jsi chtěl jako dělat? Měl tohle. Můžeme někomu třeba ze srandy strčit šrobovák do ucha. No to se možná využije trochu, ale ty vole. Já tady ukazuju svůj ksicht, protože se mi někde ztratila moje maska. Pro 14 zasraných dolarů a pak tady jedu přes celý ostroh, aby viděla 200. Takhle to nejde, to potřebujeme lepší plán než tohleto. Já to jebu.
Logu naposled mám dost, je to divný, no. Ale připomíná mi to mě, když GTAčko začínalo a bylo to mega trendy, jak chtěl jsem rád s Jirkou Králem a spol a taky mě to furt crashovalo. Vypadl z těch otevřených dveří. Zadních. Ach jo. Jinak děkuju Vakto, děkuju, že jsi přidal, že jsi nám udělal nějaký RPčko, i když to pro tvoji postavu nebylo úplně asi pozitivní zkušenost, ale aspoň nějaký drámu. Děcku, jo, za málo, tak budu pomalu dávat CK. Co? Aha, okej. Dobře. Proč to pro něj nebyla pozitivní zkušenost? Tak je to ponižující být okraden, donutit si stáhnout kalhoty. Je mi jasný, že většina lidí, co hraje, tak to bere jako, že ten jejich charakter je hlavní protagonista. Nikdy ho nechceš žít v takový pozici, že jo, no. Je vždycky blbý obírat takhle lidi. Ale udělal jsem horší věci. Ty pamatuju, jak jsem přijel nějakou károu před ten motel, co tam je v Usendy. A nějaký borec prostě tam přišel ke mně a povedl, hej, pěkná kára, jo, chceš se kouknout? Tak se dívej. A on se dívá, ne, a jsem se zadu bodnul prostě. A pak jsem ho vobral. Už je tu, kde? To bylo rychlý. Ahoj, potřebuji se tě zeptat upřímně, mě řekl, že jsi začal hrát Zomboid, tak se s tom dostal. Když ho Pejk hrál poprvé před 2 lety, moc ses netváře, tak jsem měl se tě motivovalo změnit názor a potom budeš hrát i na Bejkovním serveru, pokud ne, co tě odradilo. Nebo proč jsi se rozhodl hrát na tom druhém serveru, díky za odpověď. Hele, dostal mě k tomu Bejk. Docela mě zaujalo to hardcore na tom, prostě tam měl, že to je hardcore server, ten Disper, tak jsem to lognul a nevím no, nějak se mi prostě strašně zalíbilo. Jak ten postup tam byl pomalý, jak to bylo těžký a jak tam nic nešlo najít. Omlouvám se, já jsem se potřeboval zase vyčůrat. Oni všechny nemocnici dávali takový trubičky. A teď to pálí. Aha. A svědí to. Mhm. Tam dole. Chcete to vidět? Ne, nechci to vidět. Já jsem chtěl vidět, jak si dáváš jiný trubičky, ale samozřejmě. Samozřejmě, když ti někdo jiný dá trubičky, tak to bereš, ale když ti prostě Benito sežene trubičky, který potřebuje, aby nemusel platit 30 tisíc, tak prostě ne. Prostě ne, to se mu nechce. Ani za štěňátko, nebo koťátko. Místo toho tady mám 200 babek za skurvený auto, který teďka dovezu a nemá pravý zadní dveře. Kurva práce, šopa. To na to říct, jste smolař. Nepovídej. Ale nebojte, všechno se obrátí. Stačí vytrvat a být houževnatej, to říkal můj strejda. Já už houževnatější být nemůžu. To já jsem si prošel svým životem. A i tak je toho na mě dost. Aha. Je důležitý být houževnatej a vytrvat, řekl Rob a napsal končím dneska. Okej, to mě mrzí Robe, a tak do příště to snad fixneš a třeba, já nevím. Přijde mi insane ty zakázky, jakože líbí se mi ten systém, je to skvělý, je to interaktivní, funguje to parádně a ten grind, aby ses dostal na tu třídu, kde máš ty honičky s policajtama a je to nějaká zábava, tak musí být fakt jako brutální, jakože odvezl jsem už tak kolik. Takže aspoň 30 aut na tu třídu C potřebuju. Žádná aktivní zakázka. Co? Počkej, a proč tady mám to auto teda? To je divný. Vez nejsi na tom jeho serveru, tak mě zajímá, co ti odradilo. Já jsem to zkoušel.
off stream a pak jsem tam zdechl. Není to tak, že by mě to úplně odradilo, je to prostě tak, že jsem to měl rozjetý na streamu na tom Despairu. Ale až bude někdy zase dělat Bull novou sezónu a já zrovna to nebudu mít rozjetý tam, tak určitě to zkusím, no. Mě to hodně mě to jako chytlo, ten Zomboid. Jako Zomboid je nejvíc survival, nejzábavnější survival hra, co jsem kdy hrál, když se to správně nastaví. Vypadá to, že máte zpoždění s doručením, zakázka se nezdařila. Jak jako nezdařila? Osem ty hajzle! Bollocks. Já nevěděl, že mám... Já jsem zapověděl, že mám tu pistol v té ruce. Kurva. Já ho chtěl vlátit. Jak mám v ruce tu skurvenou plechovku, tak nevidím, co tam mám. Do píči, to je den. To je den, já jdu. Já si jdu zahrát na Kravčenka. OK. Aha. Pro dnešek končíme teda, lidi. Domluvíme to na příště, přidá se víc lidí, třeba i Jarda nebo Domča. Uděláme větší partu, bude větší sranda, Rob si fixne ty technické problémy. A bude zábavička. Jako ten Rob hraje, napadá, že jsem pojdu hrát autistického kluka, co hantil Pokémona v lese a ztratil se. A nevíš, že vypukla zombie apokalypsa. Počkej. A to hraješ na tom serveru u Bula? Kde to je 10 let po té apokalypse? Nebo na tom Despairu? Aha. Takže ty 10 let si byl v lese a nevěděl jsi, že je apokalypsa. 10... Tyhle, to je dedication. 10 let chytal Pokémony v lese. Předpokládám, že to asi nebyl Pokémon GO, to byly nějaký v tvojí hlavě, viď? To je zase jak ten japonský voják. To byl schovaný jeskyni kolik? Několik desítek let a myslel si, že válka furt je po konci druhý světový. U Bejka to nemáme na sezóny, to pojede pořád, psal ti asi Bejk. I fakt? On tam psal, že to je koncipovaný na 2 měsíce. U Infa, když to bylo na začátku. Králíčí nora nevnímala čáp, myslí si, že to jsou paraziti, co nasadili emzáci do lidí. Jo tak. Okej. Okay. Někdo tady posílá klipík. Dneska pík 2000 lidí, pěkně. Mokrý banditi, cože? Tak já se podívám, co tady máš. Tak. Nehybej se. Jú. On má, je hele houba. Je hele šperhák. Šrobovák, ten jsme přesně potřebovali. A má tady i nějaký peníze, ty chceme taky, pane Benito? Samozřejmě, že chceme peníze, to je to hlavní. Za co jiný jo, koupíš, tak... mám mě cigára. Mám je. To je všechno. A teď mě musíte chytit, pane Benito. Teď si nastoupíte do auta například a jedete, jo? Jak kdybychom to neviděli. Ne, poslouchej, nebude to takhle. No. Ty si teďka stáhneš kalhoty. Ano. Stáhni si kalhoty, dělej. Ano. Jo, jdu na to. Ale peněženku nevzal. Ježiši Maria. On je určitě ty prachy v peněžence. Bude to pořád jinak, psal ti, jestli chceš k sobě lidi, tak lidi napiš. Jo, to mi psal. Fake, já jsem mu řekl, že jo, že jestli skončím někde na to Despairu, tak určitě tam přijdeme s víc lidma, no. A prostě byl jsem tam jako poprvý. Paradoxně taky kvůli divu, prostě mě na to nalákal von, vůbec bych o tom nevěděl, nebejt Bejka. A prostě chtěl bych to nějak dohrát tam nejdřív, no. Jak často budou RP stream 2-3krát týdně? Diva, to si nemyslím, nebo já nevím, ale uvidíme.
Jakože ve středu je to takový otevřený. To uvidíme. Zítra ale mám něco naplánovaného v tom zomboidu. Ve čtvrtek máme pokoušej štěstí. Uvidíme, co může být potom. Taky chci vyzkoušet to Skull and Bones. Jako nečekejte, že to bude zase každý den, jo. Ale je fajn vidět ten zájem. Mě to taky strašně baví. Dneska to atmosféra, díky za super večer, RP 11 z 10. Jo, bylo to skvělý, jakože když to děláš se správnýma lidma, tak to je paráda. Tatínek vždycky říkal. Posílá Vejvar. Jo, to je ten autistický kluk. Já letím teda, protože se musím ještě postarat o spoustu věcí a pořádně se vyspat. Jasně, jasně. Ale dej se tady dohromady, hele, a kdyby cokoliv, já se někdy zastavím kolem cesty, jak se na tebe přijdu podívat klidně, jo? Je, to jste moc hodný, no já si tady to, já budu tady zatím přemýšlet po těch kostičkách, no jak se to, no. Jo, jo, hlavně moc daleko nehledej ty Pokémony, víš, jak by to dopadlo, no. Jo, já jsem, no, trošku mě to mrzí, protože jsem hledal Charizarda, nemám ani Charizarda, ani rodiče, no to nebylo moc, moc těch, no. No. Ale tak to, on tatínek vždycky říká, já teda nevím, co to znamená, no, ale tatínek taky teda občas říkal, že jsem takový trošku nedomrdlej, no, nevím, co to znamená, ale nevím, no. Asi, že jsem, nejsem moc chytrej, no. Jak mají tu kšiltovku, jak Ash Ketchum, ty vole. Nedo. No, to je skvělý. To je skvělý. Okej. Okay. Jako solidní. Ještě něco posílal Orlin. Helmute, já jsem nahoře našel lubrikant a záchrový zvon, to je tvoje? Nein, já včera našla tvoje máma na těch čtyřech füse, noha. OK, tak je to jeho. Já prostě chlava jako ty svoje fotra prdel, já? Tyhle vtipy zkoušet tenkrát v tábor, já chápat, ale ty teď chovat jako aršloch, já? No, zkusíš to bez toho kokokokokání? Und ty mi chceš možná lízat Eier? Fejce? Když ti mi potká, tak ti říkat nemí ty kokainum und Eier, vejce? Ne, kokainum und vejce? Tyba, to jsou super lidi, čověče. What the fuck? Okej. Okay. Okej, okay, jako jo, jakože já jsem nepotkal moc lidí na tom serveru, ale vždycky, když jsem někoho potkal, tak to RPčko bylo bezvadný, no. Já nevím, co bych dělal na tom bejko, nevím, ke komu jít, a solo nechci být. Hej, mě to tam bavilo celkem solo, jakože akorát jsem měl pocit, že prostě nevím, co mám dělat. Prostě lutit nikam jít nemůžu a pak jsem měl plán, že půjdu rozjebat, protože jsem si omylem zamknul dveře. Zamknul jsem si dveře, pak jsem vyskočil jediným oknem, co jsem měl zabarikádovaný, a pak jsem si to okno zabarikádoval. Takže jsem musel ty dveře rozbít, takže můj plán byl jít do města, který bylo kousek, nebo myslel jsem si, že bylo kousek, abych se tam naučil tesařinu a vykraftil si nový dveře a po cestě jsem dostal pokousáno a pak jsem chcípl, no. Ale jinak to fakt jako bylo docela boj o přežití, no. Ale je možný, že mě to bavilo kvůli tomu, že jsem byl konečně po dlouhé době solo a neměli jsme bejsku 10 lidí, kde všechno bylo nahromadě. Tohle je to největší prdel, potkáš nejvíc lidí. No, jo no. Jo no, okej. Okay. Okej, lidičky. Já už jsem unavenej, bolí mě krk. Zítra se teda podíváme na ten displayer. Host domovník nebo Vojtěch? Ale tak Vojta mi nedluží tu felaci, tak já mu taky nic nedlužím. Takže já bych hostnul... Míken, hej tí holky! Tady ještě online. Ale Miken je sexista. Takže možná ne. Domovinu, jo? Hmm.
Dino Dodo, Marvex. Já bych možná raidnul Marvexe, ten taky, počkej. Počkej, ten taky RP, akorát to není KKčko. To je co za server tohle? To jsou pohodáři, ne? Tam co to můj, nemůžu, chápeš, ale... Piči. Je, je. Pravo nahoře, povu, a jo, no tak to nic. Tak to nic. Jdem se koukat na Cukyho, jak spí, Ale hostneme Mikena, hraje Vovko. Podpoříme SODčko. Miken je sexista. To je tak skvělý, ty vole. Jestli vůbec víte, o čem mluvím, tak Miken... Počkej, jak to je? Miken je sexista.cz. Ne. Jo, celý život free.eu, jak se na to mohl zapomenout. Ty kalhoty? Miken, hej ti holky, lol, xd, omega lul. Miken je sexista, lol, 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 lol. Kamo, já v piči. Klidně, kamo, ať to vidí každá eagle, kamo. Vy, kůř mi, péro. Jsi skurvená štětka, kamo. Attention whore, bejtíš kluky, kamo. Dostáváš free peníze, máš jedno free na internetu. Oh, ale my to jako holky nemáme free. Oni mi nedávají na internetu. Já když něco řeknu, tak mi řekne, že jsi skurvená holka. No co, vole, máš celý život totálně free, vole. Vyrodíš se jako pěkná holka a máš všechno zadarmo, kamo. Stream, dodej ty, vole. Sabi, kamo, kamoše, holy shit, just shut the fuck up, dude. Máš ležit, kamo, celý život jsi successful, kamo, jenom protože prostě vypadáš pěkně, ale ty jsi můj šéf, kamo, vypadáš fakt pěkně, tak pojď pokuř mi, já tě povýším, tako, lol, holy shit, dude. Fuck off, kamo, jděte do piči, fakt, všechny holky, já vás nestáším ležit, kamo, do morku kosti, já nestáším. Jo, no. To je tak nějak incel movement v kostce. Jak je to vůbec starý? Tyva, nevím. Nevím vůbec, ale je to nejlepší rant na české scéně, fakt že jo. Takže jo, takže... Ušleme to Mikinovi. Prostě musím nikoho s kým hrát, nechce se mi někoho dát přijít srávat se k někomu najednou, na to, že když je někdo, co to už rozjel, se cítím pak jak pijavice, která se ještě bojí, že si nesednu s tou osobou. Tak musíš prostě přirozeně snažit se přežívat sám a když někoho potkáš, tak třeba dáš do řeči a třeba navrhne si dáte k sobě. Takže nemusíš tohle dát na sílu, no. Že solo se to taky dá, mě to nejvíc baví solo. Podle mě survival hry jsou nejlepší solo, protože když seš na něco ve dvou, tak už prostě ten challenge není takovej, to přežívání. OK. Tak jo. Dáme tam píky nám, mějte se krásně lidi. Uvidíme se zítra u dalšího... No, u dalšího streamu. U dalšího streamu. Mám pro vás překvapko. Actually, počka. Už bych mohl prozradit, co zítra bude. Jestli to všechno vyjde, tak budu streamovat, jak chodím venku. S tímhle na hlavě a vy uvidíte všechno, co uvidím já. A i všechny ty okna, co tam mám v tom AR-ku. Takovej Lidl Apple Vision Pro. Kolik? V 8. 8 to bude to fakt na krátkou dobu, než se mi vybije notebook. A chceme to vidět? Nevím. Netuším. Už jsme to zkoušeli s Frantou, funguje to. Bude to přes moje data. Uvidíme, jak dlouho to bude, no. Počkej, zítra jako ve středu ve čtvrtek. Dneska ve středu. OK, já se poroučím, musím dělat nové vole, mějte se krásně, ahoj, dobrou noc, čau.